Hezký dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS, máme něco kousek po 19. hodině, takže jsme tu zpátky, zdraví od mikrofonu vás zdraví Vítek. A spolu se mnou je tu poslankyně hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sněmovního výboru, dlouhého výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu, respektive školského výboru, jak každý říká, Tereza Hyďhová. Tereza, vítejte počase u nás. Dobrý večer. My se dnes dotkneme několika témat, které se průřezově týkají školství, protože, jak jsme zmínili, Tereza Hyďhová je místopředsedkyně školského výboru zmiňovaného. A hned na začátku bychom začali tématem, které v posledních dnech hýbalo, rezonovalo nejenom sociálními sítěmi, ale i některými českými médii. Ředitel BIS se sešel s lidmi z ministerstva školství. Civilní rozvědka chce totiž změnit školní učebnice. Čočkaři budou ministru školství radit, které věci a historické události mají zmizet ze školních učebnic. Ve zprávě BIS z prosince minulého roku se uvádí naprosté šílenosti. Jenom pro ilustraci budu citovat. Sovětský svaz prohrál studenou válku, ale sovětskou propagandu nikdo neporazil a její kontinuální vliv nenarušil. Moderní dějiny prezentované ve škole jsou de facto sovětskou verzí moderních dějin a proruský panslovanstvím je do jisté míry zasažena i výuka českého jazyka, respektive literatury, závorce národní obrození. Trvající vliv sovětské propagandy a fakt, že Rusové ovládají moderní dějiny, Orwell v závorce, kdo ovládá minulost, kdo ovládá budoucnost, kdo ovládá současnost, ovládá minulost, konec závorky, tvoří základ pro současné ruské vlivové operace všeho druhu a tedy i hybridní strategie, konec citace. Tak, co myslíte, paní poslankyni, že tak najednou vyvolalo takovou hysterii, přímo až povyk, jako dokonce zpravodajské služby, která chce v demokratickém režimu zasahovat do školních osnov, co myslíte, že spustilo takový zájem rozvědky učit nebo zasahovat ve škole a učit ve škole děje BIS? Tak zaprvé, já si teda o téhle celé situaci myslím, že je to naprosto nepřijatelné, aby BIS zasahoval do školních osnov, ať už v českém jazyce nebo v dějepisu, to je úplně jedno, prostě nemá k tomu požadované kompetence. A to, že se lidi bouří proti tomuhle, já se tomu vlastně ani vůbec nedivím, protože, jak jsem už řekla, tak kompetence k tomu nemá. A historie je taková, jaká je, tak jak se to všechno událo, tak se to událo a prostě takhle by to naši žáci měli učit a rozhodně si nemyslím, že je teďka na místě měnit české dějiny, měnit učebnice pro žáky, protože se naše rozvědka rozhodla, že do toho bude zasahovat. Myslím si, že to absolutně není na místě. Ono totiž BIS vadí, jak jsme si přečetli část té zprávy nebo inkriminovanou pasáž, tak BIS vadí osvobození Československa Rudou armádou, které je vykreslované prý chybně jako osvobození, když ve skutečnosti prý šlo o počátek okupace. BIS vadí prý i národní obrození, František Ladislav Čelakovský a dobový panslovanismus. Jak se k celé záležitosti staví učitelé? Samozřejmě ti, se kterými jste už komunikovala, hodnotí celou věc, řekněme, se schovývaným úsměvem, pokrčení rameny, anebo to neberou zas tak až na lehkou váhu a snaží se proti tomu nějak aktivně vystupovat? Tak co jsem měla možnost do dnešního dne mluvit s učiteli, nebo jsem viděla jejich názory, které prezentovali, tak si myslím, že s tím zásadně nesouhlasí. Protože ať už Rudá armáda udělala, co udělala, tak si myslím, že to určité osvobození pro nás bylo a to prostě nelze říkat nebo měnit takovéhle věci, takže učitelé jsou určitě neradi, že se vlastně do českých osnov a konkrétně do dějepisu zasahuje právě rozvědka a snaží se měnit něco, co prostě už měnit nejde. A vyčkávají učitelé nebo se snaží nějakým způsobem vyvíjet aktivity směrující ke znemožnění tajné služby, aby zasahovala do kurikul, do školních osnov? No, tak já si myslím, že asi i vyčkávají, ale samozřejmě určitá část se kvůli tomu i bouří. Nevím, jestli se dělají třeba nějaké petice, to se přiznám, že jsem zatím nezaznamenala nic takového, nějaké takovéhle aktivity, ale i kdyby se to v budoucnu stalo a nějaké petice nebo nějaké protesty by byly, tak říkám, že se tomu vůbec nedivím. Naše tajná služba BIS odhalila hybridní hrozby i ve školních osnovách dějepisu, literatuře, vyučující o něčem tak evropsky nepatřící.
patřičném jako právě národní obrození. Byly už, myslíte, vypracované nějaké metodické pokyny, jakým způsobem by chtěla BIS zasahovat do učebnic, nebo to jsou zatím jenom naprosté úvahy, protože já si dost dobře nedokážu představit, jak by to oni vlastně chtěli realizovat. To se budou přeškrtávat texty, nebo si zase vynaloží stovky milionů na tisk nových přepsaných učebnic, nebo máte nějaké zprávy o jejich představě, jak by to vůbec chtěli realizovat, něco tak fantastického, jako přepsat určité pasáže dějin v učebnicích? Já se přiznám, že jsem to zrovna dneska s někým řešila a přesně jsem si kladla otázku, kdo to bude financovat a jak se asi ty učebnice budou právě přeškrtávat, kdo to všechno bude finančně hradit a tak dále. Zatím žádné odpovědi jsem nikde nedostala nebo neslyšela a metodické pokyny si myslím, že také žádné nejsou, nebo pokud samozřejmě jsou, tak já o nich teda nevím a myslím, že ani široká veřejnost ne. Takže zatím si myslím, že to je takové plácnutí do něčeho, že prostě se něco bude měnit, ale zatím nic konkrétního jsem nikdo nezaznamenala. A taky by mě teda zajímalo, kdo to bude hradit, kdo bude hradit to, že se budou muset přepsat učebnice a jiné osnovy a myslím, že bychom na to měli dostat co nejdříve odpovědi. No, ono bychom se spíš neměli bavit o tom, kdo to bude hradit, protože ono by k tomu nemělo dojít v podstatě, tak by to nikdo hradit neměl a v podstatě to je záležitost, kterou bychom měli hnát jaksi do vytracené a vy politici byste se měli snažit o to, aby to nikdo nemusel hradit, aby k tomu vůbec nedošlo. Jakoby. No tak o to se samozřejmě snažíme, ale bohužel, jak říkám my, nebo my ani jako naše strana SPD nemáme ministra školství, takže tohle asi si myslím, že je hlavně v kompetenci pana ministra Plagy a asi je to už jenom na něm, jaké další postupy on zvolí. Samozřejmě my s tím nesouhlasíme a jako strana a doufám, že bude více stran, nejenom my, kteří s tím nebudou souhlasit a udělají všechny kroky pro to, aby se to nestalo, ale pokud by ta situace byla, tak říkám, že to je bohužel teda v kompetenci pana ministra školství. Tak si tady budeme potom povídat o tom, co se jak bude přepisovat, to bude taky docela sranda potom, a jakým způsobem se jaké pasáže budou přepisovat a co místo nich tedy oni budou chtít udělat, protože to je opravdu neskutečné, ale zasedal od té doby už školský výbor, nebo ještě ne? Od té doby, co ta informace vyšla do známosti ve veřejnosti? Já si myslím, že ne. A školský výbor zasedá za 14 dní, kdy bude výborový týden. Myslím, že od té doby školský výbor nebyl. Takže předpokládám, že se to může rozvinout ta debata právě za 14 dní na tom školském výboru. A jak se k celé této záležitosti budete stavět? Vydáte nějaké nesouhlasné stanovisko v rámci školského výboru a tímto školský výbor nebo pro školský výbor to tím skončí? Nebo jak budete aktivněji znemožňovat zásahy rozvědky do školních učebnic, jaké konkrétní kroky budete konat, jak se jako školský výbor? No tak já předpokládám, že se pokud samozřejmě nikdo tento vrch bod nenavrhne, tak tento bod navrhnu já a zkusím si ještě o tom promluvit i s panem předsedou Klausem, protože předpokládám, že on bude mít stejné nebo podobné stanovisko jako my v tomto. A doufám, že školský výbor vydá nesouhlasné stanovisko. A samozřejmě vím, že bohužel se tyto věci nestaví na stanovisku školského výboru, ale předpokládám, že se aspoň rozvine debata a dostane se tato informace třeba k panu ministru a uvidíme, jak on se k tomu potom postaví. Pan ministr se k tomu zatím staví neutrálně, nebo máte informace, jakým způsobem on přijal tuhle informaci? No já teda, pokud čtu správně, jak čtu jeho nějaké konkrétní stanovisko, ať už kladné nebo naopak negativní, jsem jako nezaznamenala. Tak uvidíme. On přece jenom pan ministr, současný pan ministr školství, vykonával dříve pozici, myslím, náměstka předchozího ministra školství pro vysoké školy. Mám takový dojem, tak uvidíme, jakým způsobem zaujme stanovisko. Nicméně před písničkou si ještě pojďme tak trochu poohlédnout za tím, jaké zásadní novely a změny se provedly v rezortu školství v minulém roce, tedy v roce 2018, abychom si to tak trochu zrekapitulovali. Kateřina Valachová jako ex-ministrině školství prosadila novelu povinného přijímání dětí mladších 3 let do mateřských škol. 29. června 2018 prošlo ve třetím čtení zrušení povinnosti pro školky, to znamená obce, přijímat 2leté děti. Myslíte, že je to cesta k lepšímu, že se tím částečně vyrovnává nebo napravuje ten stav, který určila Kateřina Valachová? Tak my jsme pro tu novelu zákona hlasovali ve všech čteních a myslím si, že to je správný krok k napravení právě politiky ve školství paní Valachové. Ať už teda jsou to, ať je to přijímání 2letých dětí do školek a bohužel teda
třetím čtením neprošlo povinný vlastně rok vlastně předškol, vlastně povinný předškolní rok, jako povinná docházka. Takže to je mi líto, že bohužel se nepodařilo změnit, ale alespoň vlastně to přijímání dvouletých dětí do školek prošlo a jsem za to ráda, protože si myslím, že to bylo celé postavené, bych řekla, úplně jako jednoduše postavené na hlavu. Nemělo to žádný jako význam, byly s tím naopak velké problémy a to už si paní Valachová bohužel neuvědomovala, nebo myslím si, že se to neuvědomovala. Jaké nevýhody spočívají v tom, že by děti měly být povinně zařazované do mateřských škol v takto brzkém věku? Nebudeme ani řešit takové ty elementární skutečnosti, jakože dítě v takovémto věku potřebuje rodičovskou péči spíš než péči ústavu, ale když bychom se měli podívat na technické věci, myslím stavební úpravy nebo já nevím, personální zajištění v mateřských školách, jaké vyšší nároky nebo nevýhody by to mělo přinést, pokud by to prošlo? Já jsem o tomhle mluvila konkrétně na plénu sněmovny, protože tam jsou dost velké problémy. Ono totiž, když je dítě ve dvou letech a dítě ve třech letech, tak mezi tím dítětem, mezi tímhletím věkem je zásadní rozdíl. A to, že dvouleté dítě potřebuje zaprvé mnohem větší samozřejmě péči, ještě není tak samostatné, jako dítě ve třech letech se té samostatnosti už začíná učit. A prostě ty stavební úpravy, materiální vybavení, ať už těch školek, to prostě v dnešní době není možné, že jo? A jaký by to mělo finanční dopad, kdo by to hradil, kdo by se o tyto děti staral, protože dneska máme vlastně skupinu v mateřské školce dětí, je tam jedna, dvě paní učitelky, které se věnují všem dětem, že jo, od těch 3 let až do toho předškolního věku a kdo by se staral o tyto děti, které vlastně potřebují jinou péči, že jo, ať už je to přebalování, nebo musí se, neumí sami třeba jíst, že jo, ještě jsou malé, takže i to materiální vybavení v těch školkách prostě chybí, takže to paní Valachová, bohužel to přijde dost nedomyšlené, protože nejenom, že by se musel změnit ať už stavební úpravy, materiální vybavení, ale také by tam musela být buď teda nějaká paní učitelka nebo paní opečovávatelka o tyto děti a to prostě všechno by neslo další a další komplikovanost pro ty, i pro ty ostatní děti, že jo? Protože ty paní učitelky se musí věnovat právě těm dětem od těch 3 let do předškolního věku a prostě tohle to by přišlo další jakoby práce navíc a je to i pro ty učitele velmi náročné, si myslím. To člověk žasné, jaký je rozdíl mezi nepříliš dlouhým časovým obdobím, jako je 2 roky a 3 roky a jaký mezi tím vlastně velký rozdíl. SPD totiž hlasovalo také pro zrušení posledního povinného roku v mateřských školách pro 5leté děti. To třetím čtením neprošlo, jak jste říkala. Zkusme si vysvětlit rozdíl, který byl před zavedením povinné docházky v posledním roce v mateřských škol a po zavedení, protože dříve to rodiče využívali komfortně podle aktuální potřeby, zatímco dnes se zvyšuje administrativa. Jaké výhody a nevýhody z toho plynou? No, tak ono, samozřejmě tohle je dost jako složité téma, protože spoustu lidí mi argumentovalo právě tím, že si myslí, že je to dobře, že je to povinný předškolní rok, že prostě ty děti budou chodit, vlastně budou si něco učit a tak dále, ale já si prostě myslím úplný opak, protože právě jak jste říkal, tak to dříve rodiče využívali jako pro komfortně, domluvili se vždycky s tom institucí, že jo, a dneska je to vlastně povinnost, takže oni, ty rodiče musí to dítě omlouvat, je teda s tím zvýšená administrace a je to zase něco, co vlastně stát přikazuje, něco, co musíte udělat a tohle já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že spoustu věcí je lepší dělat právě na nějaké domluvě, ať už mezi školou a tím rodičem, než že musíš ho tam dát, musíte ho tam prostě dát, musí to být takto. Já nejsem zastánce těchto věcí, aby všechno určoval zákon a vše bylo dané zákonem. Navíc si myslím, že předškolní rok samozřejmě pro dítě je důležitý, ale ať říkám, tak je to přece dítě rodičů a rodiče by si měli rozhodnout, co je pro něj, pro to dítě je jejich to nejlepší a jaká je nejlepší cesta. Takže to je taková soft forma nátlaku určitého, který opravdu není dobrý vnášet. Přece jenom je to dobré formulovat na dobrovolné bázi. Takže dříve dali rodiče děti do školky, když prostě to zrovna potřebovali, nemuselo to být všech 5 dní v týdnu, zatímco teď v rámci povinné docházky se musí řešit všelijaké omluvenky, proč dítě nepřišlo do školky a tak dále. Ale my tím vlastně nespochybňujeme význam předškolního vzdělávání, který dítě naučí. Určité formě disciplíny, socializuje dítě, vybaví ho vědomostmi, které potom může uplatnit
právě v kolektivu a v učení na základní škole. To ne, my v podstatě jenom říkáme, že není dobré to rigidně vymáhat zákonem. Ano, přesně tak. Přesně tak, jak se to řeklo, tak to je. A myslím si, že opravdu v tomto případě je lepší nějaká domluva mezi školkou nebo školou a rodičem, než prostě něco přikazovat. Já prostě nejsem tohle zastánce, to už jsem říkala. Myslíte, že mateřská škola může urychlit přípravu dítěte ke způsobilosti nastoupit do první třídy základní školy, protože dítě nemusí být vyzrálé, připravené a tak se prostě rok počká. Přece jenom obvyklá záležitost, samozřejmě existují takzvané přípravné třídy, které mohou tento deficit vykrýt nebo dohnat, ale není to už pozdě? Tak ta mateřská školka určitě to dítě připraví na ten vstup do školy, nebo snaží se o to, a pokud to dítě samozřejmě není, jak říkáte, vyzrálé, ono se taky může stát, že není takzvaně vyzrálé věkem. To jsou ty děti, které nastupují vlastně do první třídy, jim je 6 let. Takže toto se samozřejmě stát může, a pak jsou ty právě přípravné třídy, kde to dítě teda nepůjde rovnou do první třídy, ale do přípravné, a tam se má šanci ještě připravit, aby vlastně v té třídě nebylo pomalejší. Ale já si prostě myslím, že já bych to prostě nechala na těch rodičích, protože znám spoustu rodičů, které se o své děti starají, připravují je, znám spoustu dětí, které umí číst, ještě než jdou vůbec, než nastoupí do první třídy. Takže opravdu si myslím, že to samozřejmě školka je připraví, anebo ta případně přípravná třída na škole, ale samozřejmě tuto úlohu mohou taky zastat rodiče určitým dílem, že jo? Protože dítě se neučí jenom ve škole nebo ve školce, ale také doma od svých rodičů a se svými rodiči, že jo? Na to se hodně zapomíná. Ano, přesně tak, to je takzvaný formativní věk, kdy podstatnou část právě hrají rodiče v utváření dítěte v názoru a tak dále a tak dále. Ale myslíte, že je třeba v souvislosti s těmi přípravnými třídami, tak myslíte, že je třeba urychlovat vývoj dítěte? Každý člověk je predisponovaný k určité rychlosti učení, někomu to trvá trochu pomaleji, někomu trochu rychleji, tak proč děti násilím urychlovat za každou cenu, aby byly všechny stejné, nasekané jako brojlery, univerzální vzorky z fabriky, když je evidentní, že dítě není pro školní docházku dostatečně vyzrálé, vyspělé, připravené, tak proč jednoduše nepočkat, jaké má vlastně opodstatnění ta přípravná třída? No, jste to řekl doslova přesně. Já si teda myslím také, že není potřeba někde tlačit silou, jenom za každou cenu, aby moje dítě, protože má stejný věk jako dítě tady od paní sousedky, prostě tak musí jít do první třídy, a prostě není dobré tohleto tlačit. Sice bude o rok později, ale já si myslím, že pro to dítě to bude dobré. On v podstatě, kdyby jste ho tam natlačili silou, tak stejně to dítě vlastně bude v té třídě nešťastné. Nepůjde mi to, bude tam chodit nerad do té školy. Jo, bude třeba doma i breče, že prostě nechce do školy, že mu to nejde. Bude mít potíže, nebo se mu děti i budou smát. A tohle si myslím, že je všemu, tomhle všemu je dobré právě předejít, když to dítě, ono se to může teda objevit, až třeba to dítě nastoupí do první třídy a za 4 roku ta paní učitelka zjistí, že vlastně to dítě není dostatečně vyzrálé, tak pořád má vlastně do prvního pololetí šanci ho zpátky, jakoby zpátky ho vrátit. A to si myslím, že prostě ty rodiče by v tomto měli být opravdu, měli by chtít pro to dítě to nejlepší. A zrovna v tomhle si myslím, že je nejlepší dívat se na to, aby to dítě bylo šťastné. Aby ho nikde netlačil jenom proto, že prostě to tak musí být. Proto si myslím, že ty přípravné třídy, nebo to, že ho může paní učitelka vrátit zpátky vlastně do školky, nebo do té přípravky, to si myslím, že je velmi, velmi dobré. Aby si rodiče takzvaně neprojektovali svůj žádost právě skrze to dítě vlastní. Takže shodli jsme se na tom, že zavedení povinného posledního roku docházky do mateřské školy v podstatě snížilo komfort spolupráce mezi rodiči a mateřskými školami. Zasílají vám rodiče podněty, ze kterých jednoznačně vyvozujete, že je to změna spíše k horšímu, abychom to tady uzavřeli před písničkou? No, když se projednávala tato novela zákona, tak musím říct, že mi chodilo spoustu e-mailů, ať už to týkalo právě těch dětí dvouletých ve školkách, ale i tato věc, kdy vlastně předškolní rok musí být povinný, tak mi chodilo desítky e-mailů a žádostí, abychom hlasovali pro tuto novelu a jaké mají k tomu důvody, jak to vidí ze svého pohledu. Takže opravdu tahle ta věc, myslím, že byla dost diskutovaná a je mi bohužel líto, a třeba ještě v budoucnu
se to zase všechno změní a bude to všechno ještě jinak. A ty problémy, které vám adresují rodiče nebo adresovali rodiče, jsou shodné s těmi, které jsme tu už jmenovali, čili ty omluvenky, nutnost řešit omluvenky a tak dále, administrativa a tak? Já myslím, že většině ano. Před chvíličkou jsme tu zmínili přípravné třídy, pro jejich zřízení musí být ale splněna podmínka 10 dětí, aby vůbec byla přípravná třída otevřena. Ovšem novela zákona platná od 1. září 2017 zcela opomíjí děti narozené od září do prosince a umožňuje zápis do těchto přípravných tříd pouze dětem s povoleným odkladem. Co to znamená, když máme pocit, že je dítě nevyzrálé nastoupit do běžné první třídy základní školy, chceme ho zapsat do přípravné třídy? Jaké podmínky musí dítě splnit, aby tam mohlo být vůbec zapsané? No, vy jste to vlastně v podstatě řekl, tahle ta novela, která vlastně platí, tak právě znevýhodňuje ty děti, které nemají povolený ten odklad, jak jste řekl, a já nevím, jak je to dlouho, je to pár měsíců zpátky, co se vlastně ve sněmovně probírala právě zmíněná novela. Navrhovali tuším pan poslanec Čižinský a my jsme pro něj hlasovali vlastně i na výboru, jsme proto hlasovali, kde právě on chtěl toto změnit, aby na přípravnou třídu právě měli nárok i děti, které nemají vlastně ten odklad povinný. A bohužel musím říct, že to neprošlo. Já jsem byla z toho dost smutná, protože přesně jak říkáte, je tam potřeba určitý počet dětí vůbec zřídit tu přípravnou třídu a to, že vlastně vznikla tato novela, která vlastně tam pouští nebo mohou tam chodit jenom tyto děti, jak jsem už zmiňovala, tak se na některých, a hlavně v těch malých obcích se to stává nebo v malých městech, vůbec nejde vlastně zřídit ta přípravná třída. Takže jsou tam vlastně děti, které sice ano, mají ten odklad, mohly by chodit do přípravné třídy, ale nemohou, protože vlastně ta přípravná třída vůbec nelze zřídit, protože tam není dostatečný počet dětí. Takže to je naprosto obrovský problém, který se dneska děje a jak říkám, opravdu mě mrzí, že neprošla ta novela, myslím, pana Čižinského, která toto chtěla změnit a doufám, že se to ještě v budoucnu podaří znovu, protože ty děti mají na to právo a mají nárok na to, aby mohli jít do té přípravné třídy a ne, aby někde prostě byly nešťastné a měly špatné výsledky. Takže děti narozené od září do prosince nemohou být zapsané do přípravné třídy, takže musí zůstat buď o rok déle v mateřské škole, nebo jít předčasně do první třídy základní školy. Vy jste se tedy zabývali tím, aby do přípravných tříd mohly být zapsané i ty děti, které mají písemné doporučení od školského poradenského zařízení. Jak jste uspěli s tímto návrhem? No, jak říkám, bohužel, jak to, co jste teďka zmiňoval s tím věkem, to je právě ten, jak se říká s tomu odklad věkem, to jsou ty děti, které jsou narozené někde na podzim, když mají do první třídy a prostě bohužel toto jsme tam argumentovali i já jsem k tomu měla vlastně svůj projev na plénu. A bohužel to prostě neprošlo, protože bylo to, já vím, že to bylo úplně těsně, ty hlasy byly těsně, neprošlo to asi, já nevím, jestli o 2, o 3 hlasy, nebo tak nějak to bylo hrozně vyrovnané, ale jak říkám, hrozně mě to mrzí, protože hlavně vůči těm dětem a rodičům, které prostě se nemohou rozhodnout, že moje dítě se narodilo tady v září, mají do první třídy a nemůže mu prostě dát tu šanci do té přípravky. Takže jak se to říká, musí trajit buď do mateřské školy zpátky, nebo teda do té první třídy. V podstatě silou, že jo? Jak jsme říkali. Ano, ano, ano. To je v podstatě taková nepřímá výtka těm rodičům, kteří se ostentativně ošklíbají a odvrací od všeho politického. Tak tady je přesně ten prostor, kdybyste mohli třeba i lobovat u vašich poslanců, kteří byli zvoleni třeba z vašeho kraje, z vašeho města a tak podobně. A tím by to třeba mohlo projít. A to je přesně to, jak politika nás ovlivňuje opravdu každým dnem. My, když jsme tady měli spolu rozhovor těsně po komunálních volbách, tak jsme přesně na to poukazovali, že člověk jezdí veřejnou hromadnou dopravou, člověk chodí po chodnících, člověk jezdí po silnicích, člověk využívá bezplatné relativně zdravotnictví, školství a tak podobně. To je všechno záležitost politiky. Pokud se politici rozhodnou, že by třeba chtěli zvyšovat podíl soukromého školství, respektive hrazeného z vlastní kapsy školáků, ať se jedná o terciální školství a tak dále, tak lidé to musí samozřejmě cítit, lidé v tom musí vůči tomu bojovat a takovým způsobem lobovat nebo respektive řešit a nenechat usnout na vavřínech v podstatě tyto záležitosti ani politiky, kteří by třeba i chtěli zvyšovat
zvyšovat třeba podíl pacientů na zdravotní péči ze soukromé kapsy, ze soukromých zdrojů, vedle tedy zdravotního pojištění a tak dále. To je všechno prostě politika, i školství je politika. Bohužel je nutno to takto brát. Takže, jak jsme zmínili, v některých obcích a městech vzniká vůbec problém otevřít takovou přípravnou třídu, pokud se nesejde minimální počet 10 dětí. Dovedla byste určit, jaké regiony s tímto mají největší problémy a na koho se mají v takovémto případě rodiče obrátit, nebo co mají dělat, jak postupovat? Tak já teda řeknu, že nevím konkrétní regiony, které už do dnešního dne s tím mají problém, ale dokážu třeba u vás si, na Ústecku například. Ano, dokážu si právě tipnout, že to u nás na Ústecku určitě bude. A jak říkám, třeba v Ústí nad Labem, nevím, nezaznamenala jsem tento problém. Já jsem teda teďka bydlím v Ústí, tady ten problém jsem úplně nezaznamenala, ale myslím si, že v těch menších městech, ať možná i v těch bývalých okresních městech problém může být. Třeba v Praze, nevím, netroufnu si říct, jestli tam je takový problém, ale už v těch obcích, které jsou prostě kolem Prahy, ten problém mít může. Pak třeba nastává možnost, že to dítě může chodit do přípravné třídy, ale musí třeba někam i dojíždět. To už jsem se s tím vlastně taky setkala s nějakým případem, kdy právě argumentovali tím, že nevím, kde to teda bylo, ale nějaké obci nemohly zřídit právě přípravnou třídu, ale muselo to dítě, aby mohlo chodit do té přípravné třídy, muselo dojíždět do jiné školy a ne do té svojí, v tom svém městě. Takže to jsou prostě bohužel věci, které z toho všeho plynou, z té politiky ve školství, jak jste říkal. Hovoří poslankyně z Hnutí svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sněmovního výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyťhová, která je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte hovory u Klábosnice, ze kterých vás zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku, uděláme si pauzu nebo přestávku, nikoli po 45 minutách jako ve škole, ale po zhruba 30 minutách našeho rozhovoru. A potom budeme pokračovat dále v našem pořadu. Zůstaňte s námi, hezký večer. Poslankyně z Hnutí SPD, svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně školského výboru, sněmovního školského výboru Tereza Hyťhová je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem rozhovoru. Sněmovna v úterý 18. září 2018 minulý rok hlasovala o novele zákoníku práce, která měla zajistit adekvátní odměnu třídním učitelům. Většina lidí s nostalgií vzpomíná na své tříďase a právě s nimi rodiče nejvíce komunikují o dítěti. Přitom málo kdo dnes ví, co všechno musí dělat třídní učitelé jaksi navíc. Zkusme si pro začátek, paní poslankyně, uvést, co dělá třídní učitel navíc, i když nemusí, a nebo možná musí, to nám řeknete. A jak je za tuto práci navíc ohodnocený? Tak být třídním učitelem musím říct, že je velmi náročné. Já jsem se teda s touto pozicí ještě jako nesetkala, že bych já byla někde třídním učitelem, ale vím, že je to velká, velká administrace. Samozřejmě byrokracie je všude, to je jedna věc, protože ten učitel musí mít ovšem záznamy, musí vyplňovat všechny záznamy o dítěti, ať už žádá o nějaký, ať už je to individuální učební plán, nebo jiné věci řeší třeba s rodiči. Musí mít všechny dokumentace, zdravotní dokumentace, úplně všechno musí mít uvedeno, ať už teda v písemné podobě a v této době už je to i v elektronické podobě, takže to všechno musí mít zaznamenané. Pokud by to zaznamenané neměl, tak samozřejmě je to vlastně jako na toho učitele, že je to jeho odpovědnost. Takže to je jedna věc. Další věc je, že právě všechny problémy dětí také řeší s těmi rodiči. Vlastně třídní učitel dělá také třídní schůzky, kde teda informuje o jejich známkách, o jejich prospěchu. No a to jsou všechno věci, které ten učitel dělá a bohužel ty věci, co on musí všechno dělat, ty lidé neuvědomují, že? Protože klasický učitel, který učí jenom tu svoji látku, tu svoji hodinu, přijde do třídy, odučí si to, napíše docházku, jestli někdo chybí a tím to pro něj končí, že jo, prostě ta práce v tuto chvíli. Ale třídní učitel ne, ten musí opravdu všechno vést, všechno řídit, všechno si musí zapisovat, takže tohle to jsou věci, které bohužel nejsou tolik vidět. A proto si myslím, že ten třídní učitel by měl být ohodnocen. Já si troufám říct, že nevím, kolik přesně dneska to je na těch školách konkrétní částku, ale opravdu to není, aby si lidé nemysleli, že třeba má, já nevím, třeba polovinu platu navíc nebo třetinu platu navíc, určitě ne. Je to nějakou minimální, opravdu minimální částkou. A je to bohužel jako dost žalostné, že to bohužel jsou platy učitelů obecně.
obecně dost malé, takže to, tímto problémem se potýkáme obecně, že platy učitelů. To určitě všichni posluchači ví. Totiž z ankety, kolik času zabere třídním učitelům práce navíc oproti ostatním učitelům, vyplynulo, že jde o průměrně 20 hodin měsíčně navíc. Myslíte, že to množství administrativních úkonů třídních učitelů vzrostlo zejména po zavedení inkluze, o které se budeme také za chvilku bavit? Já si myslím, že určitě. Sama jsem učila, bylo tam dítě, které právě bylo, speciální školy tam bylo, a právě ta učitelka musela vyplňovat neskutečné množství administrativních různých papíry, různé papíry, různé doporučení. Z rodiči tam vypisovala nějaké papíry k tomu, takže opravdu ta administrace těchto dětí z té inkluze je opravdu nadměrná. Zatímco na Slovensku dostávají třídní učitelé navíc 5% k základnímu platu, u nás to vychází na necelá 2%, ale podívejme se na konec roku 2017, kdy vláda zvýšila horní hranici příplatků pro třídní učitele, ale školám neposlala žádné peníze navíc. Takže i kdyby školy nakrásně chtěly zvýšit příplatky třídním učitelům, museli by zase někde ubrat ze svých zdrojů. Prostě oni nedostali víc peněz. To znamená, že vlk se nažral, koza zůstala celá. Vláda sice přislíbila, respektive ano, umožnila vyšší příplatky třídním učitelům, ale neposlala víc peněz těm školám. Jo. Takže myslíte, že to mělo nějaký zásadní efekt na vyšší platové ohodnocení třídních učitelů, co jste si zjišťovala třeba ve školách, ve kterých vyučujete? Já si myslím, že určitě nějak viditelný ne, protože jak jste řekl, tak ty peníze se musí vzít někde jinde, když jim ta vláda nebo to prostě neposkytnou jim je ty peníze té škole, tak bohužel ten ředitel je nucen je vzít někde jinde, že jo? A to se právě může odrazit v osobním ohodnocení, z čehož plyne, že ano, učitel dostane větší příplatek za střídnickou práci, ale může se mu třeba snížit to jeho osobní ohodnocení, takže ta částka se v podstatě vyrovná a je tam nějaký vzrůst úplně minimální. V podstatě z jednoho chlívečku se to přesune do jiného chlívečku. V podstatě je to úplně totéž. Máme tu totiž novelu KDU-ČSL, ve které lidovci navrhují zvýšení příplatků třídním učitelům ve výši 2,5 tisíce korun. Ministerstvo školství to podpořilo, vláda se k tomu stavila neutrálně. Jak se k tomu stavíte vy, protože většinou opoziční strany navrhují zvýšení platů horem dolem, nemyslím teď SPD, ale konkrétně lidovce, aby se zalíbili voličům, ale když se dostanou k moci do koalice, tak zase škrtí, kde můžou. Takže tyto lidovecké novely berme skutečně s rezervou, když se podíváme na snižování příspěvků rodinám s dětmi v letech 2007-2008 za doby tvrdé pravice Mirka Topolánka, Bursíkových zelených a právě lidovců, pro které lidovci zvedali poslušně ruku co by koaličního přívěsku tehdy, tak teď najednou by konali skoro až křesťanský křižácké výpravy za zvyšování příplatku třídasům. Ale jak se k tomu stavíte vy s ohledem na to zvýšení o 2,5 tisíce korun měsíčně? To, že to navrhuje KDU-ČSL a to, co jste tady zmiňoval v letech 2007-2008, tak mě naprosto vůbec nepřekvapuje, protože jelikož nejsou u vlády, tak jediné co, tak jak jste říkala, se mohou zalíbit svým voličům a jelikož jejich volitelnost je kolem 5% v tuto chvíli, si troufám říct, tak se snaží všemi různými prostředky. Ale teďka k té věci, samozřejmě pokud toto bude navrženo, tak my to podpoříme. My podpoříme jakékoliv zvýšení, ať už pevnou částku nebo procentuálně zvýšení platů učitelů nebo třídních učitelů, protože si myslím, že jelikož učitel musí mít vystudovanou vysokou školu a je to nutnost v dnešní době, ať už učitel mateřské školy nebo i základní školy, tak je také nutnost mu dát plat, který odpovídá jeho dosaženému vzdělání. Takže já si myslím, že my to určitě podpoříme 100% a doufám, že to těm učitelům hlavně pomůže a bude to pro ně dobré, protože to je to podstatné. Součástí této lidovecké novely je i navýšení příplatků za specializované činnosti. To je opět práce, kterou vykonávají učitelé navíc, kromě výuky. Jde například o činnosti koordinátora zavádění informačních a komunikačních technologií do výuky, tvorbu školního vzdělávacího programu nebo prevenci patologických jevů. To jsem ani mimochodem, jsem učitel a neviděl jsem, že něco takového existuje ve škole, jak si prevence patologických jevů, to možná mi vysvětlíte, co to znamená, ale tento příplatek je pořád stejný od roku 2003
a činí 1000 korun měsíčně. Asi se shodneme na tom, že tisícovka před 15 lety bylo něco jiného než tisícovka dnes. Byla byste také pro zvýšení příplatků, nebo by stálo za úvahu tyto činnosti třeba rozdělit nějak mezi více pedagogů, aby prostě každý vykonával část té agendy, kterou dnes vykonává jenom jeden speciální pedagog? Já si myslím, že by bylo dobré to nějakým způsobem rozdělit, ale tam je problém v tom, že na tyto věci, co jste řekl, jako třeba ta prevence patologických jevů a jiné, je často potřeba ne úplně vzdělání jako vysoká škola, ale nějaký kurz. Jsem se setkala s paní učitelkou, která právě má na starosti individuální vzdělávací plány. A má to na starosti pro celou školu, je taková v podstatě čtyřknu koordinátorka, pak jsou tam také různí preventisté, psychologové a tak dále. To jsou všechno věci, které dělají ti učitelé navíc a určitě by za to měli být ohodnoceni nějakou odměnou nebo vyšší částkou, takže jsem proto, aby určitě ano, aby to případně i rozdělilo, ale jak říkám, někde je opravdu nutnost mít proto speciální, ať už vzdělání nebo nějaký kurz, a to si myslím, že každý učitel taky nemá. Takže to je další problém, na který se myslím naráží. Vím, že ta paní učitelka konkrétně musela mít 2letý kurz, že 2 roky vlastně každý víkend dojížděla, aby se mohla vzdělávat, aby mohla toto dělat. A proto si myslím, že by za to měli být ohodnoceni víc. Mm-hmm. Korta námaha, 2 roky, víkendy, v podstatě žádný volný čas, to je taky docela... No, vím, že to dělala v pátek a v sobotu, že vždycky v pátek jezdila někam do Prahy, to dělala nějaký ten kurz a potom každou sobotu nebo jednu za 14 dní, takže si myslím, že opravdu je potřeba, aby ten učitel za to byl ohodnocený. Určitě. Po této lidovecké novele podala svůj protinávrh kdo jiný než ex-ministryně školství Kateřina Valachová spolu s celou ČSSD. V tomto jejím protinávrhu se dočasně snižuje specializační příplatek na polovinu oproti současnosti, tedy ani těch 1000 korun navíc, ale dokonce 500 korun pouze. A u příplatku pro třídní učitele se snižuje jeho horní hranice. Toto je příklad, jak se dělá špinavá zákulisní politika. Myslíte, že se Kateřina Valachová domnívá, že si učitelé více peněz nezaslouží, nebo jak čtete tento její protinávrh? Tak jelikož paní Valachová není učitelka, vím, že akorát přednášela na vysoké škole, někde na právech, tuším, nebo někde, tak nezažila nikdy tuhletu učitelskou praxi a sama nechodila v těch složitých šlépějích, jak se říká. A proto si myslím, že třeba nemůže natolik ocenit tu práci učitele a neví, jak velká a těžká úloha to je. Takže pokud paní bývalá ministrině tento svůj protinávrh myslí opravdu vážně, tak jak jste ho zde prezentoval, tak si myslím, že to je opravdu otřesné, protože toto určitě učitele neocení, tento její návrh, jako neocenili její politiku školství v minulých letech. Přesně tak. Vnímáte návrh lidovců jako alespoň částečnou kompenzaci za to, že vláda vlastně nesplnila usnesení sněmovny o navýšení platů učitelů o 15% už od září 2018? Je to, myslíte, dostatečná kompenzace nebo vůbec nějaká kompenzace? Tak já si myslím, že každá kompenzace je pro učitele dobrá a každá stovka nebo tisícovka navíc, vím, že v dnešní době je to opravdu jako málo na dnešní poměry a na dnešní ceny v obchodech, ale každá, si myslím, koruna pro ty učitele je dobrá. Takže já to vnímám jako pro učitele dobrý návrh. Samozřejmě to, že to je návrh KDU-ČSL, to prostě tak je, ale toto, pokud by tohle prošlo sněmovnou a odsouhlasila by to sněmovna, což nemůžeme dneska bohužel říct, tak si myslím, že pro učitele to je jedině dobře. Když se tu bavíme o tom slibu vlády zvýšit pedagogům platy o 15% a nepedagogickým pracovníkům o 10%, dohromady to dělá dalších 26 miliard mimochodem. Jenom pro představu, průměrný plat učitele činí 32 tisíce korun. A kdyby se kantoři měli dostat na 130%, znamenalo by to těžko představitelný průměr plat 42 tisíce korun. Jak se to nakonec zapracovalo do hlasování o státním rozpočtu? Necítíte tyto požadavky jako přehnané ve srovnání s jinými rezorty nebo profesemi? Nechtějí učitelé už jaksi moc, netlačí příliš na pilu?
Protože každá profese si stěžuje, že má malé platy, hasiči, doktoři a tak dále. Tomu naprosto rozumím, protože platy jako obecně dneska v některých sektorech opravdu nejsou přiměřené tomu, co ti lidé vykonávají, ale v tom školství těch 130%, co jste říkal, my jsme to měli také, nebo máme to v programu, vím, že jsem to prezentovala před parlamentními volbami, v programu to máme i nadále a proto já si myslím, že to není přehnaný požadavek, protože když si vezmete jiné profese, které musí mít vysokou školu, jinak nemohou tu profesi dělat a mají za to dostatečný plat, tak ve srovnání třeba s učitelem, který také musí mít pětiletou vysokou školu, tak opravdu pořád těch 30 000, 32 000, co jste říkal, v hrubém, opravdu není jako dostačující. A když si vezmeme i nástupní plat vlastně učitele, který vystudoval vysokou školu pětiletou a jde učit, tak opravdu ten plat není uspokojivý, si myslím. Takže a navíc ještě to, co jste teda zmiňoval s tou vládou, to je další věc, protože ten bod měl být, tuším, je to pár měsíců zpátky, měl být zařazen na plénum sněmovny, ale jelikož potom, myslím, byla přerušena schůze, tak ten bod vlastně vůbec nebyl na sněmovně. A to byl bod, kdy se vlastně zavazovala, myslím, předloni na podzim vláda, že zvýší platy učitelům. A ona to nezvýšila, ty platy učitelům, jak se zavázala. Takže to jsme měli řešit vlastně na plénu sněmovny a ten bod vůbec, já jsem měla na to připravený samozřejmě projev k tomu, a ten bod vůbec do dnešního dne nebyl na plénu sněmovny. Takže je to strašné, že vlastně vláda zase slíbila něco, konkrétně pan náš premiér, a zase to nesplnila. Takže buď teda si myslím, že na to stát nemá, tak nemá nic slibovat, ale pokud to takhle slíbila veřejně a nesplnila to, tak je to zase další prostě příšernost od vlády, ano. Nic na to jiného říct nemůžu. My si vzpomínáme právě, že vysoké školy si vylobovaly ty 3 miliardy korun navíc. Kam zmizely? Je to skutečně taková černá díra terciární školství, nebo kam zmizely, když školství je tak podhodnocené, že vláda v podstatě nesplnila ten svůj závazek z třeba září 2018, tak kam zmizely ty 3 miliardy do vysokého školství? No, tak já do financování vysokých škol vidím jenom tak, jak se to vlastně odhlasuje a z rozpočtu, ale samozřejmě vysoké školy to také potřebují, protože ta obecně jako ta vysoká škola potřebuje peníze, ať už je to na provoz nebo na jiné věci, takže to chápu, protože samozřejmě je to potřeba, ale na druhou stranu, to, že šly 3 miliardy do vysokých škol, tak si musíme říct jednu zásadní věc, a to je ta, že učitelé nebo lektoři, bych řekla spíš odborně lektoři, kteří nebo profesoři, kteří učí na těch vysokých školách, tak bychom si měli říct, jaký je jejich plat, protože opravdu, jestli někdo ví, jaký je plat učitele, který učí na vysoké škole, tak je to, dovolím si říct, mnohdy ještě horší, než kdyby učil někde na střední či základní škole. Protože většinou učitelé, kteří učí na vysoké škole, tak to nemají jako naplný úvazek, protože by je to neuživilo. Takže spousta takových učitelů dělá buď jinou profesi a potom učí, anebo jsou to, znám spoustu takových, které učí na střední škole, nebo i na základní škole, i v první třídě, a ještě odpoledne k tomu chodí učit právě na vysokou školu. Takže si myslím, že to taky je špatně, protože ty peníze sice jdou do vysokých škol, ale ne na ty platy těch vysokoškolských pedagogů. To musí být docela taková zvláštní změna přístupu z první třídy a šup na vysokou školu. Změnit přístup k těm lidem a tak to, nevím, je to docela asi náročné, že? Přepnout ten rejstřík, jak se chovat k těm žákům, k těm dětem. No, asi určitě, ale musím říct, že takový učitelé, kteří opravdu chodí z té první třídy, a sama takové znám, a učí odpoledne na té vysoké škole, tak je hodně v nich vidět taková ta láska k těm dětem a ten cit, protože mluví úplně jinak než vlastně člověk, který jenom přednáší na té vysoké škole a pak dělá nějakou tu svoji profesi. Takže je to opravdu, mají i jiný přístup takový učitelé, musím říct. Možná ti suverénní namachrovaní vysokoškoláci to třeba potom těžko snášejí, ten přístup, řekněme takový mateřstější, nebo jak bych to definoval, vstřícnější, vřelejší. No možná někteří ano, ale některým se to zase naopak třeba líbí, že i na vysoké škole jsou pedagogové, kteří prostě mají takovou lásku ke svým studentům, takže si myslím, že někteří to určitě ocení.
Po vyplacení všech odměn, které mají ještě ředitele v zásobě a při splnění všech výdajů, které vláda slíbila, by se měl průměrný plat učitele v regionálním školství zvýšit ke konci roku 2019 na 33 114 korun. Jenomže průměrná celorepubliková mzda už v prvním pololetí minulého roku 2018 činila 31 851 korun. Učitelé mají průměrný plat o 4% vyšší, než je celorepublikový průměr. A tím vlastně částečně rozšiřuju i tu mou předminulou nebo předpředminulou otázku, kterou jsem vám položil. Skutečně si myslíte, že si učitelé nenárokují více na úkor ostatních profesí? Ne, já pořád zastávám svůj názor, co jsem vám řekla v předminulé odpovědi, že opravdu si nenárokují více peněz, protože jejich vlastně povolání je opravdu podmíněno tou vysokou školou a myslím si, že si tento plat zaslouží vzhledem i k tomu, že to je taky taková zvláštní situace, která se udala před pár lety. Znala jsem spoustu kvalitních, opravdu kvalitních, výborných učitelek, učitelů, kteří učili celý život, prostě věnovali tomu úplně všechny roky svého života s láskou a museli odejít úplně třeba ze školství kvůli tomu, že právě neměli vysokou školu, protože tenkrát vlastně to nebyla to nutnost. No a bohužel, jelikož nastala před pár lety ta situace, že ten pedagog musí mít vysokou školu, tak byli nuceni odejít a horko těžko si hledali nějakou práci, samozřejmě ve školství už asi ani nesehnali a buď si teda ve 50 letech, 55 letech dodělali vysokou školu, anebo museli odejít. Takže já si právě i myslím, že díky tomu, že dneska to je dané, že musí mít vysokou školu učitel, tak prostě by měl být ohodnocen finančně prostě tak, aby to bylo uspokojivé. A nebo snížit jeho, řekněme, nároky na kvalifikaci učitele, že nemusí mít tu vysokou školu. No ano, to je taky jedna věc. Samozřejmě, pokud by ty finance nebyly a samozřejmě by vláda došla k závěru, že opravdu si učitelé nárokují moc, tak v tom případě ale teda na místě snížit, jak jste říkal, ty nároky na toho učitele vzhledem k jeho vzdělání, že jo? Protože dneska říkám, i učitelka mateřské školky musí mít vysokou školu a to také dříve nebyla nutnost. Nebo musí mít, nemusí mít, ale samozřejmě bude mít potom o to nižší plat, že jo? Takže pro každého je motivující si tu vysokou školu i v mateřské školce dodělat, alespoň dálkově, protože samozřejmě každý z nás se chce uživit své vlastní děti a svou rodinu, že jo? Takže buď teda snížit tohleto, snížit to, aby nemuseli mít vysokou školu, anebo teda jim zvýšit platy, aby to opravdu bylo vzhledem k tomuto prostě dostačující. Jiná šance prostě není. Ano. Tady se ale dostáváme k tomu, zda nakonec pedagogy nepřilákají jiné profese s nižší náročností a mnohdy s lepším ohodnocením, třeba pojišťovnictví nebo nevím, nějaké úřednické pozice a tak dále a tak dále. No, měla jsem zrovna, nebo mám takového jednoho známého, který právě také učil, poměrně mladý člověk, lehce přes 30 moje, a miloval děti, měl rád tu svoji práci, hrozně ho to bavilo, myslím, že učil tělocvik a teď nevím, ten druhý předmět. A právě kvůli financím se rozhodl odejít do nějak úplně jiného sektoru, myslím, že to je taky v nějaké, něco jako v pojišťovnictví, nějaké takovéhle sekci a prostě odešel ze školství, přestože ho to bavilo, protože nebyl dostatečně finančně ohodnocen. Takže tady se dostáváme k tomu, že třeba ve školství zůstanou učitelé, kteří nemají až takovou svoji vnitřní potřebu učit, tolik je to nebaví a ti, které to opravdu baví a dělají to s láskou, ale prostě ty finance jsou, jaké jsou, tak prostě ze školství úplně odejdou. A je to škoda, protože se tímto způsobem bohužel budou odcházet kvalitní učitelé a už se to samozřejmě děje. Pokud byste nebyla poslankyní, nechala byste se také zlákat s vidinou vyššího platu a trochu menší náročností povolání? Pověsila byste třeba kantořinu na hřebík? To je zajímavá otázka. Samozřejmě, když nebyla v politice a třeba kdo ví, jednou v politice už ani třeba vůbec nebudu, těžko říct, politika je opravdu vrtkavá, tak samozřejmě bych chtěla učit, protože mě to baví, hrozně mě to naplňuje. A otázkou je, co jednou bude, to vám nikdo nedokáže říct. Ale pokud to někoho opravdu baví, dělá to s láskou, tak si myslím, že z té učitelské role neodejde. Ale jak říkám, pokud potom ten člověk bude mít děti, bude mít svoji rodinu
a bude jí muset uživit vzhledem k tomu, že se neustále zvyšuje nájem, elektřina, plyn, teďka všechno ví, jak se zdražuje, tak samozřejmě to dokážu z této stránky pochopit, takže to je opravdu otázka. No. Samozřejmě, že by vás to úplně nedrželo u mnohdy nevděčného a nepříliš adekvátně hodnoceného povolání učitelky. Za každou cenu to určitě ne. Já hlavně pevně věřím, že opravdu ta učitelská role bude prostě ohodnocena, ať už teda finančně, a prostě bude to mít nějakou úroveň, protože v jiných zemích světa je prostě učitel pro ně autorita, je to pro ně povolání, kde je vlastně jako dneska, když je tady někdo někde pánem ředitelem, tak pro ně učitel je prostě autorita. Ale dneska to takhle není, že jo? Dneska mají tendenci rodiče říkat učitelům, jak se to má dělat. A mnohdy jsem to jako i zažila na vlastní kůži, že mi to spoustu učitelů vyprávilo, co a jaké problémy museli řešit s rodiči, takže to je i špatně v té společnosti, si myslím, nastavené. Vy jste zažila nějaké situace, kdy vám prostě rozlícení rodiče a agilní rodiče říkali, jak máte učit jejich dítě a co máte dělat lépe? Já jsem to jako osobně nezažila, ale když jsem byla na praxi u jedné paní učitelky, tak jsem byla svědkem toho, jak tam právě nějaká rozřízená maminka přišla a začala paní učitelce vlastně říkat, jak se to má dělat a jak je to pro jeho dítě nejlepší, takže jsem toho byla doslova svědkem a nejenom jednou. Takže jsem viděla, že opravdu to není nic jednoduchého být v té pozici učitelky teda. Menší manevrovací prostor pro kantory a tak dále. Hovoří poslankyně z hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sněmovního školského výboru Tereza Hyťhová, která je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce budeme pokračovat dále v posledním vstupu našeho rozhovoru. Krásný večer, příjemný poslech. Poslankyně z hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sněmovního školského výboru Tereza Hyťhová je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. My se tu neustále bavíme o platech učitelů. Jako bychom si představovali, že pouhým zvýšením platů učitelů dojde ke zkvalitnění výuky a zlepšení znalostí a vědomostí žáků. České školství se už nyní potýká s nedostatkem učitelů. Český kantorský sbor patří mezi nejstarší ze zemí OECD, tedy země pro hospodářskou spolupráci a rozvoj. Absolventi pedagogických fakult ve značné míře do školství nenastupují a mladí učitelé práci ve školách často vzdávají a odcházejí jinam. Personalisté to říkají už zhruba 3 roky. Že školství je jeden z posledních rezervoárů kvalifikované pracovní síly. Čili tady se loví naprosto systematicky. Čím bychom ten soustavní odliv podle vás mohli zastavit? Protože těžko si lze představit, že pouhé navyšování platů by bylo tím kouzelným proutkem, který by motivoval učitele ve školství setrvat, zůstat. Tak čím bychom ten odliv mohli zastavit? A to systematické lovení jaksi personalistů, kteří rekrutují nové pracovní síly právě v tom kvalifikovaném rezervoáru školství? To je zajímavá otázka a určitě to není jenom o penězích a o platu, to máte pravdu, ale druhá věc je, jak už jsem tady zmiňovala v předchozí otázce, že v některých světě nebo v některých zemích světa je učitel pojímán úplně jinak než dneska. A já se prostě domnívám, mám ten názor to, že kdyby dneska byla nastavená společnost jinak a vnímala pozici učitele taky trošku jinak, tak to pro ty lidi, kteří chtějí učit, by to znamenalo, by k tomu měli prostě jiný nadhled a vztah. Protože dneska se řekne slovo učitel, tak každý pokrčí rameny, no jo, učitel, to máš těžký. S tím jsem se už setkala, ale třeba já například v Japonsku, protože máme předsedu z Japonska, tak na Japonsku vím, že když se řekne slovo učitel, tak všichni, ty jsi učitel, a když to přeženu, tak div se mu vlastně neklaní za to, že to je opravdu tam brané tak, že to je autorita a učitel je braný úplně jinak. A to si myslím, že dneska je nastaveno špatně. A to, že v České republice je brano učitel jenom jako učitel, tak to prostě tak je, že ty lidé tam nechtějí jít a mnohdy vystudují pedagogickou fakultu. Baví je ta praxe, ale potom nejdou učit, protože nemají tu motivaci, že sice mají rádi děti, ale to můžeme mít i svoje vlastní děti doma, nemusíme chodit učit, že oni musí mít motivaci, ať už finanční, ať už by to mělo být teda brané jako nějaká pozice a autorita, a ne, aby dneska chodili prostě rodiče za učiteli a říkali, jak si to má prostě dělat, to si myslím, že je naprosto špatně. Takže tyhle ty dvě věci, jako je finance a autorita, si myslím, že spolu velmi souvisí a samozřejmě je to na naší společnosti, jakým způsobem tohle půjde dál.
Ono totiž to bylo i dříve, řekněme, pojímané ve větší vážnosti, ve větší serióznosti právě učitel, řekněme, i ve venkovských oblastech. Ta autorita, prestiž učitele samozřejmě byla hodnocená velmi na výši, kdo měl hlavní slovo ve vesnici, že to byl učitel, farář a možná i hostinský. Ano, no. Přesně tak to bylo. No, takže se právě i takovýmto způsobem devalvovala právě ta prestiž učitele, kdy nejenom tady ve městě, ale i ve venkovských oblastech už nemá takové slovo učitel, jako měl i dříve třeba. Ano, přesně tak se to řeklo výborně, protože na vesnicích, ať už to byl hostinský dřív nebo právě učitel, tak to bylo brané prostě úplně jinak a přesně ta prestiž učitele bohužel velmi klesla a to si myslím, že i ty lidi, pro ně to musí být hrozně demotivující, takže to je, ale samozřejmě to nezmůže s tím nic vláda ani poslanci, ale jenom společnosti. Tohle je i nastavené bohužel společností a to je prostě potřeba změnit ve společnosti. No, společnost právě hodnotí ekonomické parametry, jako kdo si více vydělá, to znamená, že nějaký pojišťovák, marketér, nějaké reklamky, tak pokud si dokáže vydělat a otočit se více, byť třeba ten produkt, který on vymyslí anebo uvede do provozu, tak nestojí za nic. Ten učitel samozřejmě ty hodnoty má úplně někde jinde, dokáže vychovat další generace a tak podobně, což nějaký reklamkář, nějaký pojišťovák nikde neudělá, ale prostě vydělá si mnohem více, takže společnost ho bohužel vede v patrnosti jako toho, kdo je opravdu dobrý, kdo se umí otáčet, na rozdíl od toho učitele, který prostě jenom učí, sice to má těžké, na okoho politují, ale v podstatě to je tak asi všechno, co ta společnost pro učitele dělá. Ano, to je pravda, ale bohužel ta společnost musí uvědomit jednu zásadní věc a to, že učitelé je budoucnost pro jejich děti, pro nás, pro všechny, aby je naučil ať už češtinu, matiku a jiné předměty, ale to je budoucnost pro všechny. Ať už naše děti budou dělat někde v marketingu nebo budou někde dělat kuchařku, to je úplně jedno. Ale to všechno má právě v rukou ten učitel a to je potřeba si prostě uvědomit. Ano, v podstatě základní školství to je základ, penzum, základ všech předmětů a potom to dítě si samozřejmě vybere, kam potom bude směřovat, ale vlastně tam ho nasměřuje právě ten učitel, který ho spozná nějakým způsobem vlohy toho dítěte pro to uplatnit se v nějaké konkrétní profesi a na to postupně i ty rodiče třeba nasměruje, že bylo dobré to dítě dát na ten typ střední školy a tak dále, přesně tak. Ale ještě než se dostaneme k inkludovanému vzdělání, částečně samozřejmě jenom chvilku, protože aby to nebylo příliš dlouhé, tak mě zaujala zpráva, přes kterou bychom k tomu možná mohli postupně dospět. Do školek chodí zhruba 366 tisíc dětí a 3% z těchto dětí vyžaduje speciální péči. V této skupině se podle dat Českého statistického úřadu za poslední dekádu ztrojnásobil podíl autistů. Momentálně jich je ve školkách přes tisícovku. Máte třeba nějakou hypotézu jako speciální pedagožka, čím může být tento nárůst způsobený, nebo jak by se mělo postupovat, aby se s tímto nárůstem mateřské školky snázeji vyrovnávaly s podílem autistů, který se ve školkách zvyšuje? Podíl autistů, já musím říct, že s autisty mám osobní zkušenost, protože moje kamarádka měla, nebo má sestru, která má právě autistické dítě, dneska chodí, jestli tuším, už do třetí, do čtvrté třídy a viděla jsem právě ten jeho vývoj od narození a to jsou děti opravdu, které jsou velmi odlišné, často velmi inteligentní děti, tiché, často dokonce se stane, že tyto děti ani nemluví, nebo některé samozřejmě ano, ale setkala jsem se i s dětmi, které nemluvily vůbec, samozřejmě rozuměly, ale nemluvily, takže jenom pro ty, co třeba nemají tolik zkušeností s autisty. A jinak, čím je způsobený ten vyšší nárůst, to samozřejmě těžko říct, já nejsem lékař, ale jedna věc je ta, že dříve bylo mnoho nemocí v minulosti, které nebyly objeveny a můžu říct, že lidé měli problémy, umírali, brali léky, ale nebyly třeba stanoveny diagnózy. A dneska, jelikož už autismus je celosvětově známá věc, tak si myslím, že i spoustu dětí, kterým právě dřív nebylo nic diagnostikováno, protože nevěděli, co s tím dětem je, nebo mnohdy diagnostikováno špatně, tak se i může stát, že dneska prostě ten autismus není třeba o tolik, já nevím, ale říkám, nemusí být tolik rozšířen, jenom prostě už ta diagnóza je známa. Ale jako musím říct, že je spoustu věcí, ať už jsou to různé i poruchy, autismus a jiné, tak všechno souvisí s tím, s tou společností, jak se vyvíjí společnost.
Takže je jako těžko říct, čím to je způsobeno, ale na druhou stranu jsem ráda za to, že dneska máme specializované školky, školy, máme lidi, kteří opravdu dokážou pomoci rodinám, které mají autistické děti a mají tu péči. Takže vím, že ten syn právě té mojí kamarádky, té její sestry, tak chodil do školky, která je přímo specializovaná, je to speciální školka to byla, ale právě tam měla jednu speciální třídu, která byla věnovaná jenom autistům a měli speciální režim. Je to úplně jinak, jako úplně jinak vedená třída, než třeba klasická třída ve speciální škole. Takže musím říct, že jsem ráda, že na jednu stranu dneska o ty děti je postaráno a mají možnost se i rozvíjet, i přesto, že mají takhle těžkou prostě poruchu. Statistici zároveň upozorňují na to, že děti se zvláštními potřebami chodí stále častěji do klasických tříd v rozporu s tím, co jste právě na co jste poukazovala, že pro autisty byla vyhrazená právě speciální třída, kde ten režim probíhá naprosto jinak než v běžné základní škole nebo běžné škole jako takové. A právě tyto děti, autistické děti, chodí stále častěji do běžných škol než právě do specializovaných zařízení. Ta před 10 lety navštěvovalo 80% takových dětí, v roce 2018 to bylo jenom 65%. Myslíte, že je to správné? Nebavíme se teď o tělesném, ale o mentálním čistě postižení. Co byste změnila na tomto postupu, když hodnotíme trend zvyšování podílu dětí s mentálním postižením v klasických školách, nikoli ve specializovaných zařízeních? To už se bavíme právě o té zmiňované inkluzi, kterou má hlavně na starosti paní exministryně Valachová. A musím říct, že to určitě není správný krok, není to určitě pro naši budoucnost to, čím se máme ubírat, protože samozřejmě nezapírám, že mnohdy to pro to dítě můžou být samozřejmě případy, ani ne mnohdy, ale mohou být případy, kdy samozřejmě to dítě může být šťastnější v normální třídě, ale taková to věc si musí vysloužit spoustu věcí a jsou to další materiální vybavení té třídy. Musí tam být nějaký odborný asistent, protože ta paní učitelka má 30 dětí a když tam bude jedno mentálně postižené dítě, tak samozřejmě to není možné zvládnout. Takže toto všechno vyžaduje další speciální věci navíc. Ale já jsem prostě opravdu zastánce toho, že to není správné, jako obecně jako inkluze, protože jsem se s tím setkala i ve třídách. Já jsem teda byla na praxi i několik měsíců ve speciální škole, kde jsem učila. A musím říct, že v té třídě bylo třeba 8 dětí a opravdu měli velmi, velmi dobrou péči, protože na 8 dětí nebo 9 dětí, tuším, že tam bylo, byla jedna paní učitelka a jedna asistentka a opravdu děti měly takovou péči, jakou potřebovali. Dokázali spoustu věcí se naučit, ve spoustě věcí se zlepšit za velmi krátkou dobu. A to si myslím, že je tím cílem. A když potom to dítě dáte do normální třídy, tak prostě to dítě nemůže zažívat takový úspěch. Je to opravdu náročné, jak pro učitele, tak pro dítě. Takže si myslím, že to není ta cesta, kterou se máme ubírat. My bychom se měli snažit, aby ty děti měly co nejlepší péči, aby se co nejvíce naučili. A myslím si, že pro tohle je právě ta speciální škola opravdu výborná věc, protože tam mají tu péči, jakou oni potřebují. Ano, přesně tak, protože zatímco třeba v západní Evropě je s tímto spojená role speciálních pedagogů, v České republice se má za to, že běžní učitelé budou schopni po zaškolení vyučovat i děti s lehkým mentálním postižením a to vůbec nehodnotíme intelektuální deficit a rozdíl, který v některých předmětech prostě nevykryjeme. Jak je podle vás pojímaná inkluze v českém školství? Protože podle mnohých pedagogů byla její přirozená forma aplikovaná ve školství dlouho předtím, akorát, že se o tom tak spektakulárně nežvadilo, bych řekl. Jo, ale rozumná forma inkluze byla do určité míry možná i dlouhodobě dříve nebo dlouho předtím. Já vám hnedka odpovím, ještě se jenom v krátkosti vrátím k té předešlé otázce trochu, protože jsem zapomněla dodat, že, nebo vy jste to vlastně teďka na to navázal, že ten učitel po nějakém zaškolení není možné, aby rozuměl stejně dětem, stejně jako dítěti, které má nějaké postižení, protože to dítě má úplně jiné výsledky, má úplně odlišné parametry, úplně prostě pro něj je
úspěch úplně něco jiného než pro dítě, které nemá žádnou poruchu. Takže to nelze hodnotit stejně a ten učitel prostě na to nestačí nějaké zaškolení, na to jsou potřeba zkušenosti, dostatečné vzdělání a čas, kdy se teprve učí a vidí ty výsledky těch dětí, takže to opravdu není správná cesta. A jinak v České republice, jaký to mělo ohlas, já si myslím, že opravdu negativní. Já jsem nezaznamenala jednu jedinou pozitivní reakci na inkluzi. Ano, to je správné, ano, to je, jsem ráda, že se to takhle stalo. Já jsem opravdu za celé roky nezaznamenala jednu jedinou pozitivní reakci. Takže si myslím, že to opravdu lidi nevnímají dobře. A to, že dřív byla inkluze, to, že se dřív chodili děti vlastně do normálních tříd, já neříkám, že se to nedělo, ale ta vlna, která nastala a to, že přesně zase se vracím k tomu, co už jsem říkala v minulých odpovědích, že zase tady něco nařizuje stát, zase nějakým zákonem a zase něco je tady nařízeno prostě, že se musí, to je špatně. Protože mnohdy bohužel i ti rodiče to vidí jinak, než to je. A tím, že to je nařízeno, tak oni si řeknou, ano, je to pro to moje dítě dobré, prostě ho dan do té normální školy a tak dále. Dohadují se s těma učitelkama, i když ho ta paní učitelka třeba přemlouvá, že by pro něj byla lepší ta speciální škola, že by se tam cítil lépe, ale jelikož to takhle stát určil, tak ty rodiče jsou mnohdy i tvrdohlaví, stojí se za tím a bohužel nevidí, co pro to jejich dítě je to nejlepší. Takže já opravdu jako inkluze, zastánce inkluze nejsem a nikdy si troufnu říct, že nebudu, protože to žádné pozitivní ohlasy nemá ve společnosti. Možná rodiče i nadhodnocují ty výsledky, kterých dítě může dosáhnout a potom je nešťastný pedagog, jsou nešťastní rozhození rodiče a je nešťastné i to dítě jako takové, protože třeba ve Skandinávii jsou děti s lehkým mentálním postižením začleněny v předmětech, ve kterých se jejich možné slabiny oproti většině jaksi kompenzují. Mluvím třeba o hudební nebo výtvarné výchově. A naopak v náročnějších, intelektově náročnějších předmětech, matematika, jazyk a tak dále, chemie, biologie, se vyučují odděleně za přítomnosti právě těch speciálních pedagogů. Je právě tohle ten případ, kdy Česká republika naprosto selhala v osvětě, co vlastně inkluze znamená, co to je, až se z toho stal až v podstatě neslušný výraz? Já si myslím, že můžeme hovořit o tom, že selhala, protože ten stát, ani ti učitelé, ani ta společnost na to není připravená a to prostě vidíte sám na tom, jak to opravdu probíhá ve skutečnosti. A troufnu si říct, že prostě to je selhání obrovské. A nejvíce nebo nejhorší z toho je, že bohužel hlavní iniciátorka paní Valachová si ani dodnes tuto věc neuvědomila. Když se to rozebíralo na plénu, tak ona si pořád prostě stojí za tím, že to opravdu byl správný krok a že to, že společnost je s tím, není s tím jako v souladu, takže to jsou nesmyslné důkazy, že to je úplně jinak. Já si myslím, že to je přesně, jak jsme teďka tady říkali a časem se uvidí a doufám, že se ještě podaří tu inkluzi zastavit a vrátí se to ke zdravému rozumu a ty děti budou šťastné, budou se vzdělávat tak, jak to má prostě být. Ano, ano. V podstatě všechno, co je šité horkou jehlou, tak je předem odsouzeno k neúspěchu. V zásadě i záležitosti, které se prosazují jako prvotní záležitost, jako v rámci legislativy, v rámci novel, se kterými ještě nejsou žádné zkušenosti, jsou vnímané jako experiment. Ten rozjezd samozřejmě bývá tvrdý, bývá tuhý, ale právě rozumností politiků se může dospět k určitému optimálnímu stavu, kdy se ta situace vyřeší. V rámci té inkluze to bohužel tak neprobíhá, kupí a vrší se tady zásadně další věci, o kterých ještě se musí rozhodovat a které se musí řešit. Takže v podstatě se u nás přistupuje k inkluzi z druhé strany. Šoupneme všechny druhy postižení do běžných tříd, běžní učitelé dostanou krátkou speciální nalejvárnu a poraďte si. No a asistenti spíše na přidělené inkludované děti dohlížejí, než aby je učili. Tak jak by to vlastně odděleně dělal speciální pedagog v tom skutečném pojetí inkluze, jakým způsobem se to zavedlo třeba ve skandinávských zemích? Prostě všechno špatně v podstatě. Jaký to může mít na ty děti dopad? Nesměřují k celoživotní invaliditě, k sociálním dávkám, protože ty informace jim nedokáže nikdo zprostředkovat tak, aby se něco naučili v té míře, kterou zvládnou. Jo, třeba děti s lehkým mentálním postižením, které by mohly zastávat, nevím, často i velmi kvalifikované manuální profese, ale protože prostě platí ideologická poučka, že se musí vzdělávat společně, no tak se tohle všechno těm dětem vlastně ubere. Česká inkluze prostě vede ke zmaření jejich životních šancí se uplatnit alespoň v těch
manuálních profesích, třeba na učňácích, kde by mohli eventuálně nějakým způsobem fungovat i prospívat? Tohle se určitě může stát, protože to dítě si i vzhledem k tomu, že mu to v té škole nejde, udělá k té škole jakýsi odpor, vidí to jako něco, kam chodí velmi nerád, protože mu to tam nejde, protože je odlišný, netěší se tam a to všechno může i způsobit právě jeho negativní vztah k té škole. A potom samozřejmě, když se bavíme o tom, ať už je to výuční obor nebo nějaké ty obory, které se vlastně i dělají pro například pro postižené naše občany, tak on má k tomu negativní vztah a může se samozřejmě v tom nejhorším případě až stát, že teda vlastně nechce už ani jít pokračovat ve svém studiu, protože mu to tam prostě nejde, tak proč by chodil se dál učit, že jo? A může se stará stát, že skončí, jak jste říkal, třeba i na sociálních dávkách a takováhle věc může nastat. Ale to si právě myslím, že tomu musíme zamezit tím, aby to dítě chodilo do školy rádo, ať už přes veškeré jeho problémy, postižení, nemoci, aby se něco naučilo, opravdu to, v čem třeba bude vynikat a i v té manuální práci, protože co si budeme povídat, dneska manuální práce je potřeba, jsou potřeba obory, které už dneska nejsou tolik populární, ale dneska se všechno prostě bere tak, že když nemáš maturitu vysokou školu, tak nejseš nic, což je naprosto špatně. Takže takovéhle manuální věci samozřejmě a manuální povolání my potřebujeme a prostě je potřeba, aby ty děti opravdu si udělali k těm věcem dobrý vztah, aby jim to šlo, aby chodili do školy rádi, aby zažili úspěch. A to prostě není cesta inkluze, k tomuhle prostě nevede. Takže pokud chceme pro tu společnost, pro ty naše děti budoucnost, a ať jsou to, ať už mají jakékoliv postižení, ať už zdravotní, teda ať už teda tělesné nebo nějaké psychické, mentální, tak prostě je potřeba, aby to dítě chodilo do té školy rádo, aby se něco přiučilo, aby tam mělo kamarády. A ne mu to co nejvíce stěžovat, jenom proto, aby byl v nějakých tabulkách zapsaný. To prostě není, není to prostě budoucnost. Já myslím si, že jste to vyjádřila naprosto perfektně a od inkluze můžeme postoupit potom k předposlednímu tématu stručnému. A to, že 10. října 2018 se Výbor pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu zabýval vysíláním České televize, které shledal za porušující politickou neutralitu veřejnoprávního vysílání. V pořadu Zprávičky na dětském kanálu Dčko bylo odvysílaná reportáž, ve které byla jednostranně prezentovaná situace v Palestině. V rozporu s dlouhodobým postojem české zahraniční politiky tady byl Izrael nazývaný okupantem a dětem bylo podsouvané i to, že palestinské děti ohrožuje americký prezident Donald Trump, který se rozhodl omezit finanční pomoc Palestině. Pojďme si inkriminované zprávičky pustit. Teď se podíváme do dnešních škol na Izraelem okupovaném území Palestiny. Jejich žáci se obávají, že nebude mít kdo učit. Peníze na školství dosud darovaly bohatší západní země a rozdělovala je Organizace spojených národů. Spojené státy americké ale letos žádné peníze neposlaly a ty teď palestinskému školství chybějí. 100 tisíc dětí v pásmu Gazy půjde do školy. Jejich ředitelé ale nemají dost peněz na výplaty pro 22 tisíc učitelů na okupovaných palestinských územích. Chybí i na financování učebnic a dalších pomůcek pro žáky. Rodiny nemůžou dětem koupit věci do školy, knihy ani oblečení. Přesto se chceme učit co nejlíp, abychom znalostmi mohli lépe čelit okupaci. Až dosud peníze přicházely z fondů OSN. Spojené státy ale svůj příspěvek letos seškrtaly o stovky milionů dolarů. Školáci i jejich učitelé věří, že výpadek aspoň částečně dorovnají evropské země. Nejprve si prozraďme, paní poslankyně, kdo je členem školského výboru. Myslím podíl stran a podíl hnutí, protože třeba bezpečnostnímu výboru jednoznačně dominuje nebo vévodí hnutí ANO. Myslím počtem jeho členů. Tak jak je to vlastně ve školském výboře? Já, pokud se nepletu, tak asi největší množství členů výboru je, mám takový dojem, z hnutí ANO. To si myslím, že asi úplně nejvíc. My tam máme jako v SPD například zastoupení mě a ještě jednoho člena ČSSD. Mám tušení také po dvou členech, ale ve většině případů tam chodí teda jenom jeden z nich a to je paní Valachová. A pak samozřejmě tam jsou zastoupeny ostatní strany, jestli po jednom, po dvou lidech. Možná ODS má ještě o něco víc. Jinak si myslím, že největší zastoupení je opravdu z ANO. Jako poslanců. Takže poměrně podle poslanců. Ano, ano, myslím si, že ano, že to tak je.
A jak se tedy nakonec hlasovalo? Jaké bylo stanovisko školského výboru na tuto reportáž České televize? Tak pokud si dobře pamatuju, tak výbor k tomu vydal stanovisko takové, že Česká televize to, co dělá, je naprosto špatně, to znamená, že vydal nesouhlasné stanovisko s Českou televizí. Jestli si dobře vzpomínám, tak tam dokonce byl pozván pan ředitel České televize, který bohužel nedorazil na náš výbor. Doslechla jsem si, že to nebylo poprvé, co bylo takhle kvůli nějaké takové kauze nebo nějakému problému v České televizi přizván a nedostavil se. Takže to pobouřilo si, myslím, členy a včetně mě teda úplně ze všeho nejvíc, že on vlastně ani nepřišel tomuto a zaslal vlastně dopis. Jestli si dobře vzpomínám, tak to byl dopis, který on zaslal školskému výboru. Já ho tuším někde mám na Facebooku, jsem ho myslím zveřejňovala tenkrát, kde on vlastně vypsal, že není důvod vlastně k tomu, aby přišel, že teda nemůže, že má nějaké jiné jednání a že vlastně žádné problémy nebo něco takového, že jako není, že je všechno na prostém pořádku, takže omluvil se z nějakého jednání a že teda je stejně naprosto všechno v pořádku, jestli si dobře pamatuju. Takže jako úplná příšernost, protože já si myslím, že když jsou nějaké problémy, tak ty problémy mají řešit. A už to, že pan ředitel nepřišel, tak to si dovolím říct, že je naprostá nehoráznost od něj. Protože to, co vysílala Česká televize, já jsem to teda viděla jenom na videu na internetu, jsem si to potom zpětně pustila, protože na televizi se nedívám, tak je to opravdu jako nehoráznost, že tohle se pouští malým dětem před spaním, aby si šli spát v klidu, nebo já jako nevím, k čemu to je dobré, protože politiku tahat do dětských pořadů, do dětského kanálu, na který se dívají malé děti, to je opravdu nehoráznost, já musím říct. Tento závěr byl schválen v poměru 10-3 hlasům přítomných členů výboru. Vy jste zvali na zasedání výboru ředitele České televize Petra Dvořáka, jak jste zmínila, aby tento postup vysvětlil, ale on se opakovaně odmítal dostavit. Ředitel České televize Petr Dvořák zaslal vašemu výboru dopis, co v něm stálo, jsme si vlastně teď řekli. Školský výbor tedy vyzval poslaneckou sněmovnu, aby se nalezenými pochybeními zabývala. Jak se k tomu postavila poslanecká sněmovna? No, poslanecká sněmovna, já teda nevím, ale zatím, pokud si dobře pamatuju, tak si nevybavuju, že by se k tomu vůbec nějak poslanecká sněmovna postavila. Buď jsem teda ve sněmovně nebyla, nebo se to opravdu neřešilo, protože žádný takový zásadní výstup jsem ze sněmovny nezaznamenala. Takže do dnešního dne nic. Já se totiž obávám, aby to zase neskončilo jako celá řada různých politických deklarací, proklamací, prohlášení, vyhlášení, stanovisek, závěrů nebo doporučení, ale za 2-3 týdny situace utichne a všechno pojede dále ve starých kolejích. Obávám se, že kdybych tu nenadnesl tuhle reportáž, tak by si na to dnes už málo kdo vzpomněl. To je právě ta tragédie, co více se dá dělat, než vydávat nějaká veřejná politická stanoviska, prohlášení. No, to máte sice pravdu, protože každé prohlášení je v paměti těch našich občanů bohužel jenom krátkou dobu, ale pokud jako sněmovna neprohlasuje nebo neprohlasovala a i kdyby prohlasovala, já se teda přiznám, že teď opravdu si nevybavuju, je možné, že opravdu se něco prohlasovalo, nevím. Opravdu nevím, tak i pokud by prohlasovala, tak bohužel to mnohem rychle jakoby odezní, než se to vůbec nikam dostane na povrch. Takže to je prostě potřeba řešit ve vnitřku toho problému a to ne s nějakým prohlášením sněmovny, ale konkrétně Česká televize, protože jelikož všichni platíme koncesionářské poplatky 135 korun za měsíc, tak si myslím, že bychom měli za to dostávat nějaké vyvážené zprávy, které jsou neutrální a už vůbec by se nemělo stávat, aby pro naše děti tam byla vysílána politika místo nějakých pohádek. A tohle to není jediný případ, kdy vlastně Česká televize konkrétně pro děti vlastně úplně selhala. Tohle není jediný případ, takže ty jejich pohádky, co oni vysílají v poslední době, ty jejich multikulturní pohádky, vlastně to byla vlastně dříve klasická pohádka, oni doslova přeformulují na nějakou multikulturní směs něčeho a pak to vysílají dětem, to je prostě naprostá ohavnost. Takže já si myslím, že pokud si něco takového chce Česká televize vůbec vysílat, tak prosím, ale rozhodně by to nemělo být placeno
všemi občany, kteří mají doma televizi a ani na tuto, na českou televizi konkrétně se nedívají. To je nehoráznost pro ty lidi. A myslíte, že by třeba nebylo dobré z pozice SPD iniciovat nějaký návrh k diskuzi do poslanecké sněmovny na plénum, zařadit návrh o tom, aby se diskutovalo vůbec o koncesionářských poplatcích České televize, nebo prostě nějakým způsobem to posadit na vyšší úroveň, protože my tady v podstatě stejně argumentujeme už od Donutilovy pohádky o Černochovi a Sněhurce, nebo o Sněhurce a Černochovi z roku, myslím, že z roku 2015, a pořád se ta situace nemění. Mně se zdá, že jak si pořád ostřelujeme Kavčí hory flobertkou, nikoli těžkým kulometem, jo, kdybych to měl takto armádně zmetaforizovat. Tak jakým způsobem to posadit na vyšší úroveň, aby se konečně začalo v rámci té České televize dělat něco, iniciovat nějaký návrh na zrušení koncesionářských poplatků, ale zase tam vzniká ten problém, kdyby potom byla Česká televize plně financovaná z jaksi z veřejného rozpočtu, nikoli občany, to znamená, že ta vazba na politický establishment aktuální by tam byla ještě daleko užší. Ne? No já si hlavně myslím, že ať je to rada České televize a podobně, tak je to vlastně politická, normálně politická volba, kde jsou voleni politici, a taky tak vysílání České televize vypadá. Takže jedna věc je, aby se vůbec ta televize odpolitizovala, aby tam nebyli voleni mezi sebou nějací politici, ale aby to byla třeba nějaká přímá volba, to je jedna věc. Za druhé si myslím, že stávající pan ředitel prostě by měl odstoupit, to je další věc. Měl bys tam zvolit opravdu člověk, který, jestli to ještě vůbec je možné, aby se Česká televize zpamatovala a dala opravdu nějaké kanály, které budou opravdu neutrální. A další věc je právě to s těmi poplatky, aby se zrušilo. My za všechno tohle o tom mluvíme celé roky ve volbách, mluvíme o tom samozřejmě neustále. Nikdy bohužel nám nic takového neprošlo. Mohu říct tak konkrétně, když se vlastně odsouhlasovala, myslím, minulý týden, byly to nějaké zprávy o hospodaření a tuším o činnosti České televize, tak jsme vždycky jediný, kdo hlasuje proti. Já vím, že je to jenom zpráva, ale už to, že vyjádříme svůj nesouhlas, tak vyjádříme náš postoj k této věci a vždycky si troufnu říct, že samozřejmě jsou tam tací, kteří se zdrží hlasování, ale my jsme vždy jediný proti. Takže vlastně vždycky to všechno projde v pořádku každý rok, není tam žádný problém a prostě bohužel vláda ČSSD a Hnutí ANO a KSČM prostě má jiný názor, a což si myslím, že je teda naprosto příšerné. Ano, ano, rozumím. Tak uvidíme, čím se Česká televize předvede do příště. Třeba budeme mít zase nějaká další zajímavá témata, která budeme probírat v souvislosti právě doufám, s... Že ne. Doufejme, že ne. Ano, to je taky jedna z možností. Poslední téma. Vy jste se distancovala od názorů ředitele Teplického gymnázia Zdeňka Bergmana, který zřejmě trpěl frustrací z neúspěchu v komunálních volbách 5. 6. října 2018 a tuto svou frustraci si vylil na prezidentu Miloši Zemanovi tím, že prý by jeho obrazy zahrabal do kompostu. Do téhož gymnázia Zdeňka Bergmana mimochodem chodí i muslimská aktivistka Eman Cháleb a její otec Mohamed Cháleb kandidoval v tomtéž hluku jako Zdeněk Bergman, čili zelení KDU ČSL a TOP 09. Vy jste se od jeho výroku výrazně distancovala s tím, že jste jeho konání označila za profesní selhání a špatný příklad dětem. V příspěvku z 21. října v 19.30. V následně jste za váš demokratický názor sklidila velkou kritiku, zejména od novináře iDnes Pavla Přibyla a redaktorky Českého rozhlasu Heleny Šulcové. Čeho jste se dopustila, nebo kolik vulgarismů jste ve vašem příspěvku použila, že jste si zasloužila takovou porci kritiky? No, dostala se mi opravdu velká porce kritiky, to máte pravdu, a jestli jsem nějaký vulgarismus v tom svém statusu, který jsem umístila na Facebooku, použila, tak to opravdu nevím, protože kdo četl můj facebookový status, tak opravdu musí uznat, že tam, co jsem napsala, naprosto slušně vyjádřen můj názor, což si myslím, že je demokratické. Já jsem to právě záměrně citoval, právě aby bylo jasné, že tam žádný vulgarismus použit nebyl, a znovu se samozřejmě s nadsázkou. Ano. Ano, vím, že to bylo s nadsázkou a je to tak. No a ta kritika, která se na mě snesla, musím říct, že mi po této kauze, po tomto statusu, co to vlastně proniklo do České televize a do iDnesu, psalo desítky, opravdu desítky lidí, a většinou teda to byly velmi, velmi negativní komentáře vzhledem k tomu, proč vlastně odsuzuji pana ředitele gymnázia a proč neodsuzuji pana prezidenta.
Ale jak jste řekl, tak pan Bergman kandidoval v senátních volbách neúspěšně proti panu bývalému primátorovi Kuberovi. A v tu chvíli mi to tak připadalo, že asi je to opravdu jeho nějaký vnitřní vztek. A to, že jsem já nezhanila nebo neměla jsem v svůj facebookový status na našeho pana prezidenta, tak to mnoho lidí neskouslo. Ale já musím říct, že pan prezident je samozřejmě volen demokraticky, byl zvolen demokraticky lidmi a já musím říct, že nejsem úplně se všema názorama pana prezidentama, s jeho výrokama, spíše než s názorama, s jeho výrokama úplně v souladu, ale to je jedna věc. Ale druhá věc je, že když někdo je ředitelem základní školy nebo gymnázia, tak by neměl by tahat prostě politiku do školství. To prostě je naprostý holý fakt, protože když tohle bude dělat ředitel gymnázia a ti jeho studenti, žáci všichni uvidí a uslyší ty jeho názory, tak co se stane? Ovlivní to ty děti, ty studenty a ačkoliv ty děti a studenti o tom, o této záležitosti mnohdy nic nevědí, tak si řeknou, aha, pan ředitel říká tohle, no tak to je správně, že jo? A co se stane za pár let? Tak budou házet taky ten obraz pana prezidenta do kompostu, nebo jak to teda bude probíhat. Já si myslím, že pokud pan ředitel Bergman chtěl, nebo měl tu touhu hodit obraz pana prezidenta do kompostu, tak to prostě měl jít udělat. Ale nemá to říkat někde na nějakém svém účtu nebo veřejně, prostě to si myslím, že naprosto nepřípustné v jeho roli. On by měl jít příkladem neutrality žáka a měl by učit předměty, měl by připravovat ty žáky do života. Ale ne je učit politiku, to nikde není psáno. A doslova ještě musím, že mě mrzí, že obraz prezidenta není brán jako státní symbol, jako třeba vlajka a tak dále, protože za to bohužel není žádný postih. Takže to mě opravdu velmi mrzí, musím říct. Myslíte, že kdyby Zdeněk Bergman pověsil svoje trenky na hradě nebo svoje šle na hradě, tak že by se dočkal stejně vyvážené kritiky od těchto údatných hlídačů demokracie? No, tak to těžko říct, ale možná, že by se dočkal titulních stran, alespoň v Blesku a jiných, takže možná by měl ještě větší ohlas, než tomu bylo doteď, takže já bych jenom panu Bergmanovi a všem ostatním samozřejmě ředitelům základních škol, gymnázií a středních škol a tak dále zkázala, aby opravdu se snažili udržovat tu politickou neutralitu a učili žáky to, co mají učit a studenty a dali jim do života to, co potřebují a určitě to není politika a politické názory. To prostě, to je můj názor, za kterým si budu stát. Určitě. Náměstek hejtmana pro školství Petr Šmíd požadoval po Bergmanovi omluvu. Ve čtvrtek 25. října ho Bergman navštívil. Jak to dopadlo? Máte nějaké informace? Tak informace jsem samozřejmě měla. Vím, že se bavili, nebo bylo tam vzneseno to, že by mu mohli panu řediteli sebrat nějaké, myslím, roční ohodnocení. Bohužel se tak nestalo, asi z nějaké politické důvody, já nevím přesně, protože pan náměstek Šmíd, sice s ním sedím na kraji, ale není z mé politické strany, takže nevím ty důvody, proč tomu nakonec nedošlo. A pro mě mrzí, že k něčemu takovému nedošlo a vím, že se o tom určitě bavili, my si mezi čtyřma očima, nevím, kdo vše u toho byl, ale do dnešního dne žádná veřejná omluva od pana ředitele nebyla, pokud se nepletu a nic takového se nestalo, takže ta věc se bohužel zametla pod koberec a jenom pevně věřím, že už se takováhle věc nebude do budoucna opakovat. Ale Bergmana se zestala učitelská platforma, podle které je jeho chování legitimní. Co na tom, že se ze školy vytváří politické hřiště? Jak vnímáte tohle stanovisko učitelské platformy, na které mají jistě právo, ale zase vy máte právo na toho napadnout nebo kritizovat? No, já pořád dostávám názor, že žijeme v demokratické zemi, kde ještě stále, pokud to slovo stále platí, že člověk může říct demokratický svůj názor a pokud učitelská platforma zastává tento názor a shodli se na tomhle názoru, tak já bohužel jejich názor musím respektovat, ale nemění to nic na tom, že já mám naprosto odlišný názor a věřím a vím, že spoustu lidí má podobný nebo stejný názor jako já
a to, že někdo má názor odlišný, to bohužel musíme respektovat. Otázka hlavně je, nebo mělo by být výsledek toho všeho té naší debaty, aby se to prostě neopakovalo. Aby se to neopakovalo, aby ty žáci nebyli ovlivněni politickými názory, protože to nepřinese nic dobrého. A já věřím, že žáci mají do školy se jít učit a ne si schraňovat názory o nějakých politických představitelích a kort o panu prezidentovi. Ano, ano, ano. Tak budeme končit, paní poslankyně. Mě teď jenom napadlo, já jsem totiž četl někde nějaký průzkum, že učitelé často neumí efektivně využívat digitální technologie ve výuce. Ukázalo to šetření České školní inspekce, do kterého se zapojilo 430 škol. Učitelé mnohdy končí u PowerPointových prezentací a do využívání technologií žáky nezapojují. Je třeba něco, v čem vy v moderních technologiích tápete? Přiznejte se. Tak já musím říct, že nejsem úplně technický typ, ale spoustu věcí jsem se za svůj prozatím krátký život naučila a věřím, že se ještě spoustu věcí naučím a vím, že spoustu starších učitelů může mít samozřejmě problém s dnešní dobou, protože všechno se dělá elektronicky. Dříve byly jenom tabule s křídou, že dneska máte interaktivní tabule, už máme i lepší interaktivní tabule, na kterých se dá dělat snad úplně všechno. A vím, že s tím mohou být problémy, ale já zatím se všechno učím tak, jak mám. Myslím, že postupuji docela dobře a tak, jak doba půjde dál, tak doufám, že, tak, že to nějak, se to všechno nějak naučím, abych to mohla všechno využít pro ty naše děti. No. Hlavně by to nakonec nedopadávalo tak, že pětileté děti, které ty moderní technologie využívají naprosto bravurně a s přehledem, tak aby nakonec naučili samotné učitele. No věřím, že se to nestane, ale doufám, že ne teda, doufám, že ne. No, deklada se příliš velký důraz na moderní technologie, které mají výuku zatraktivnit, tvořit doplněk spíš, nebo mají být hlavní součástí výuky, třeba často zmiňované webináře například? Tak, jelikož dříve žádné takovéhle moderní technologie nebyly a já jsem zdárný příklad toho, že když jsem nastoupila do první třídy, tak jsme měli opravdu klasickou tabuli s křídou a žádné počítače v té učebně nebo interaktivní tabule nebyly. A naučila jsem se, musím říct, myslím, že všechno psát, počítat, všechno umím, takže si myslím, že to není to hlavní gro. Samozřejmě je to opravdu velké usnadnění pro ty učitele, protože se tam dá využít spousta prezentací, obrázků, spoustu cvičení, úloh. Ty děti to vidí názorně a hlavně je to baví, že jo, chodit, něco si tam namačkat, něco si tam namalovat. Ale na druhou stranu si myslím, že to opravdu není to hlavní. Hlavní je, aby ty děti si z té výuky odnesly co nejvíc. A rozhodně si nemyslím, že to je nějakou tabulí, prostě, která je lepší než před 20 lety. To si myslím, že ne. Hlavně záleží na tom, jaký učitel používá styl výuky, jak ty informace podává a to, že si je doplní nějakou tabulí nebo nějakými pomůckami, to je další věc, určitě mu to ulehčuje práci. Ale není to to hlavní. Tady je vidět, že ve škole se učí nejenom žáci, nejenom studenti, ale i učitelé samotní. Ano. Tak doufujeme, že v příštím rozhovoru si budeme spolu povídat a že nenastane doba, kdy mě jenom pošlete nějakou PowerPointovou prezentaci na moji otázku, my to lidem ukážeme na Facebooku a konečně budou aplikované moderní technologie ve všech směrech. Myslíte, že takto se bude třeba za 10-20 let komunikovat i s žáky? Kantor ukáže obrázky, piktogramy, psaný text v bublinách, hlavně ne moc čtení, aby se děcka nemusela namáhat, hlavně aby se přitom žáci bavili, protože to je dneska přece jenom to nejdůležitější, ne učit se, ale hlavně bavit se ve škole. Ten Honza Komenský to myslel tak, ale ne úplně tak ad absurdum, jo, aby se žáci bavili škola hrou a tak dále. Myslíte, že k tomu školství spěje? Příliš se klade jaksi velký důraz na ty moderní technologie? No, já doufám, že taková situace, co se tady říkal, nenastane, protože to není jenom o těch předávání informací, ale i o tom sociálním kontaktu, které ty děti mají. Ať už je to vlastně kontakt nebo vztah učitel-žák a žák a žák, kdy vlastně oni v těch třídách mají spolu kamarádské vztahy, chodí tam rádi, povídají se rádi a právě ten rozhovor a tohle to všechno je velmi důležité pro ten rozvoj toho dítěte, takže doufám, že tyhle ty věci se nezapomenou. A jak říkal teda pan Jan Amos Komenský, když to jeho učení hrou bylo taky trošku jinak pojaté, protože on taky vytvořil dílo Hra na jevišti nebo tak něco a bohužel se vždycky lidé pletou, že nebo říkají, že no, on vlastně pan Jan Amos Komenský chtěl vlastně, aby se ve školách učili hry. To úplně tomu takhle není, takže je potřeba se opravdu přečíst, jak konkrétně to pan Komenský říkal a prezentoval ve svých dílech.
a potom z toho můžeme něco tady z toho říkat. Ale jinak říkám, opravdu je to důležité, samozřejmě ta hra, hlavně na tom u těch mladších dětí, ale není opravdu to největší gro mít dneska co nejvíc pomůcek, které nikdo, žádná škola nemá, a myslí si s tím, že prostě ty děti se naučí mnohem víc. Ne, je to opravdu na tom učiteli hlavní ta úloha. Já vím, že někde probíhal nějaký experiment, tuším, že to probíhalo týden, že se tam vrátili k metodice nebo školy tak, jak to probíhalo za první republiky, bez jakýchkoliv pomůcek, prostě jenom tuška, sešit a tak dále. A ty děti se možná naučili, nebo ne možná, ale oni se naučili mnohem více a i si snad chválili ty metody mnohem více než s různými těmi dodatečnými pomůckami, elektronikou, IT a všechny ty věci dohromady, ICT, technologie a tak. Jo. Takže to jsou docela zajímavé věci. Hlavně nesmíme zkoušet děcka ani známkovat, protože to prý děti hrozně stresuje, frustruje. Potom nastupuje školní psycholog a ani domácí úkoly, to je prý zase zásah do soukromého volného času, jsem se dozvěděl, jo. Tak si to pamatujte, když tak. No dobře, já si to teda budu pamatovat, ale určitě s tímhle jako v zásadě nesouhlasím, protože já jsem vždycky byla ráda, když jsem dostala jedničku, ano, když jsem dostala 4 nebo 5, taky to nastalo, ale tak jsem šla domů ubrečená, bála jsem se otevřít doma žákovskou knížku, ale všechno mělo nějaké své pro a proti, nějaký důvod, a prostě v příští písence jsem se to naučila, nebo jsem se nechala vyzkoušet, že jo, měla jsem jedničku, takže já si myslím, že určitě to není frustrující, a to, že mám domácí úkoly, to si myslím, že je hrozně podstatné, protože ty děti se nechodí jenom do školy učit, oni se musí učit celý život, že máme celoživotní vzdělávání a je důležité, aby i doma s rodiči se něco naučili, aby si to procvičili, protože to pro tu paměť a pro ten jejich mozek je opravdu důležité, aby na tom pracovali vlastně v podstatě celý život, se všichni učíme, že jo, to je prostě také. Poslankyně z hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sněmovního výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyťhová byla naším dnešním hostem. Doufám, že jí dáme dobrou známku za dnešní rozhovor, minimálně jedničku, možná i s hvězdičkou, to uvidíme. Minimálně se dává áčko vlastně, že dnes už se ani jednička snad nedává. Každopádně, to by bylo vše. My vám, paní poslankyně, děkujeme, že jste si nás udělala čas. Trošku jsme to protáhli, ale to jenom proto, že jsme spolu nemluvili už nějaké 2 nebo 3 měsíce téměř, tak my budeme ty frekvence snižovat tak, abychom dostali více témat na menší plochu v rámci rozhovoru. To by bylo všechno, moc vám děkujeme, mějte se krásně. Já taky moc děkuju a mějte hezký den všem posluchačům. Naschledanou. Tento i ostatní pořady Svobodného vysílače si můžete stáhnout v MP3 formátu i s písničkami do vašeho MP3 přehrávače, například na našem rozhlasovém archivu svobodný-vysílač.cz, anebo můžete zabrousit na náš YouTubeový kanál, na který se můžete přihlásit a odebírat tak všechny naše pořady, které odvysíláme, samozřejmě bez písniček kvůli autorským právům. To by bylo vše, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný zbytek dnešního večera, poslouchejte naše další pořady, vysíláme pro vás 24 hodin denně a těším se s vámi příště opět na slyšenou. Hezký večer.